To nemyslíš snad vážně, ne? Dostaňte ho! Co to sakra? Na, pomoc! Pomoc! Nahání mi někdo s koněm, pomoc! Hahaha! Tak jo, armádo moje, víte, co máte dělat? Teďka všechny porazíme! Brookhaven bude náš! Tak já mu ještě 800 a budu určitě ready! Musím tady mít pořádný pekáč buchet, ať jsem úplně namakanej! Jo, tačko, tačko, tačko! Venku jsou nějaký rytíři a jdou po mně! O čem ty mluvíš, smrady, o jaký rytířík, prosím tě? Jsi sokl trošku v čase. Jo, takhle, ty už se těšíš do školy, chápu. Hele, tak tady máš knížku a studuj, ne? Tady máš historii, dívej se na to. Pro mě to je teda celkem jako nuda, ale to by se to určitě bude líbit. Ale ne, tačko, tak to vůbec nemyslím. Zrovna mě naháněli na koně rytíři a chtěli mě zabít. A prosím tě, si tě možná spletli, ne? Chtěli tě naporcovat s prasetem, víš co? Jak by si mě mohli splít s prasetem? To přece nejde. Medvěd a prase jiný zvíře. No, oba jsou dost lustý, když se tak koukám. Ale to bude v klidu, ne? Půjdeme to prostě očeknout. Šmarja, ten smrad to zase dělá. Ukaž mi teda ty tvý rytíře. Co ti říkám, je to nebezpečný. Dávej si pozor. Ale prosím tě, dobře, kde jsou? V centru Brookhavenu. Na náměstí, ale já tam nejdu. Chci být doma. To je posera, dívejte se, jak se šel schovat, kámo. Běž si přebalit plyny, smraďochu. Tak tohle jsem, kámo, ještě neviděl. No nic, budeme se teda podívat, co si to vymyslel. Bude taky tady nějaká show s rytířema. Jsem na něj asi prostě vděký, no. Musím ho víc zavírat do klece. Oh, je to ono, nazdárek, pánové. Tady je nějaká show. No, jaká show, o čem to mluví? Okamžitě ho dostaňte a zabijte ho. Co, kámo, o čem to mluvíte, jak zabít? Nebo víte co, tenhle je můj. Jo, počkej, co, kámo, ten ty pěkně normálně nahání. Ne, počkej, koníčku, ne, uklidni se, kámo, tu snad ne. Tady jsou nějaký vražední rytíři, nebo co? Dělej, kámo, zdrhej. To přece nemůže být tak hrozný, ne? Dělej, chobotnice, tady nějaký a tak. Okamžitě otevři. Hej, Luigi, máme asi problém, kámo. Tady jsou fakt nějaký rytíři, jak chtějí nás odkráglovat. Tačku, já to říkám celou dobu a bojím se jí. Ježmarja, slez té půdy, ty smrade, zas tak nemusíš. I když teda vypadají totálně nebezpečně. Říkám, dělej, otevři, ty dveře už jsou nalomeny. Hele, Luigi, už tady asi dlouho stejně nevydržíme. Ti rytíři jsou nějaký fakt šílený. Tati, oni nás přišli odkráglovat. Ale prosím tě, to oni neumějí. No, když se tak na to koukám. Je dobrý den, sousede, kde jste vzal tak perfektního koně, ten je mega hezký. No, mám tady další oběť, koukám. Jakou oběť, ale můžu si pohladit to koně, je fakt hrozně pěkný. Ne, nemůžeš. Au, co to sakra? Zaké je to, haha. A teď si jdu pro ostatní. Hele, Luigi, tak asi změna plánu. Balíme sakra kufry. To jsou úplný šileci. Kámo, teď nás dokonce obklíčili. Tak, ještě tohle. Luigi má všechno. Tačku, asi já hrozně se bojím. Ale neboj se, zdrhneme cestou, kterou nebudou čekat. Já mám jenom plišáka. Tím si potom vytříš zadek, až se totálně tady z toho víš co. Hele, jdeme tudy. Tak, a teďka musím ho co rychle prchnout, Luigi, a to dělej. Dobře, tačku, utíkám pryč. Hele, prostě konec, no, tady asi v tomhle městě končíme. I když, počkej, přece nemůžeme být takový poserové. No, tak tati, co budeme dělat? A sakra, už jsou tady. No, tak jo, pánové, teďka hezky odnutí ten baťoch a zdejte se, možná vás ušetříme. Hele, Luigi, mám to plný zuby, Jungles nikdy neutíká, takže jinak. Tačku, já se hrozně bojím. Neboj se, prostě se jim postavíme. Postavíme si hrad, armádu a zničíme je. Jak to chceš tati udělat? Normálně, kámo, naklonujeme se. Co? Hele, znám docela super nápad, jak se naklonovat, postavit si vlastní armádu a zničit je. No to mě teda zajímá jak. A bojím se. Schovávej se za mě, smrade, a pojď se jim postavit. Kámo, jestli normálně povolili nějaký rytíře, trefili mě šípem do zadní, děláš si srandu. Kámo, uklidněte se, ne trošku uši. Oni jdou normálně po mně, co? Děláš srandu, ty šaško. Tak, dobrý, první je mrtvej. Hele, uklidněte se, vy šašci. Oni mi se odkráglovali. Tačko, oni jdou po nás. Jo, zrovna mě střelili přímo do p***a, ale to si děláš srandu, ne? Utíkej. Nějaký tady gigant. Kámo, tak tohle je docela šílený. Tačko, co budeme dělat? Prostě tady postavíme totální hrad, jo. Hele, dívej se na to, tady máme nějaký fríčko. Paráda! Tak, máme tady nějaký kolektor, tohle nám asi bude vydělávat prachy, takže postavíme co nejvíc. Hele, Luigi, ty na druhé straně postav taky svoji armádu, svoje klony a půjdeme na to. Dobře, tačku, jdu je taky postavit. Klon, tady budeme klonovat. Tak, hoši. A teďka začíná moje armáda. Tady další, paráda. Už tady mám Dunglese, čekuj to, jeden Dungles, druhý Dungles. Tak, hoši, puste se do něj, a to rychle. Hoši, bojujte nebo něco. Dělejte. Zrovna mi jednou zabili, nebo co? No, ty jsi upadl, kamo, nemůžeš být takový nubák. Cože, invaze krále? Kamo, to je horší a horší. Tady nějaký králaj. My budeme bojovat proti nějakým šílencům. Bohně šaško, tak. Aspoň jednou zabít. Yes, jednou jsem zabil, kámo. 60 coinů jsem za to dostal. Tačko, moji tady už Luigiové bojujou. Ty krávo, dva Luigi. Hoši, dělejte, bojujte. Tady jde o život. Lučišníci za 30. Tak, a teďka se nám tady budou klonovat lučišníci. Let's go, kámo, máme tady lučišníka Dunglese.
To je paráda, budu tady mít celou armádu Danglesů. Hoši, běžte do nich, ale dělejte. Kamo, bojuj. Hoši, tady snad ne, ty vole, bojujte. No moje, zatím mám nějaký úplně slabý nebo co. Dobrý, jdu do nich. On mě úplně odhodil. Tak ty jsou mega silný. No to asi ještě, kámo, nestačíme, bude to chtěl asi víc klučišníků. Co je toto? Ohrada. Koupíme terčet, ať mají na čím trénovat. Tak, a my bychom se měli ještě podívat tady. Tady nějaký dropper, kámo. Co to je, Mr. Dropper? Aha, tady nám něco padá. My tady máme teďka sbírat krabice a házet je do té pece. A na to vydělává prachy. Že tady si můžete normálně odmakat prácičku a budete mít lové. Tak to se, kámo, vyplatí, ne? Cože, takže když nám padne nějaká legendární krabice, tak z toho máme 10 litrů, kámo. Viděl jsem teďka nějaký skoro 4 litry a jdeme to všechno utratit za moji armádu. Tak, nakoupíme úplně všechny lučišníky. Máme tady ještě nějaký blbůstky, že jo? Já mám teďka tolik prachu, že to tady celý pokoupíme, takhle paráda. Já ty mám i lavičku. Luči, už taky můžeš chillovat. Tačko, tu zatím nemám. Hele, už půjdu za chvíli za tebou. Otevřeme si nějaký další bojovníky, že jo? Tak, Shieldman, to stojí ale teda totálně prachu, ty jsou asi už silný. Tačko, ty už dávno mám. Počkej, jak jsi to udělal? Jdu se na to podívat. Berme meče. Hoši, teďka mě všichni poslouchejte. Celá armáda, půjdete se mnou. Sakra, někdo mě se trefil, jaký lučišník trapej. Chcípí, sakra. Dobrý, mrtvej. Cože, kámo, ty už máš tolik těch barelů. Tačko, mě to vydělává strašný prachy. Co? On normálně ten týpek pokoupil úplně všechno. No to musíš taky, tačko. Oh, oni ti tam vběhli, kámo. Musíš bojovat, Luigi. Oh. Tačko, musíš se schovávat. Dobrý, jo, takže mě odkráglovali. Hele, tak já si pokoupím teda taky víc těchto věcí, ať nám to vydělává prachy. Cože, kámo, co to máš? Já už mám hradby. Počkej, cože? To se dělá ptele, kámo, tak počkej, teď to musím taky rychle pokoupit. Invaze. Počkej, nějaký ultimátní noob se tady asi teďka spawnul. Tačko, to asi bude těžký. No to asi jo, kámo, vytáhl jsem si nůž. Teďka tady normálně proti nám bojují noobové. Kámo, na jednu ránu mě instantně zabil. Hej, Luigi, nechtěl bys mě třeba otevřít od hradu. Luigi, otevři, sakra. Tačko, já nevím, jestli ti mám otvírat. Čaj, ty svrané, nebo počkej, to já se tady, kámo, musím nějak dostat za ním. Si děláš srandu, ne? Já tak, to se nedá. Dobrý, Luigi, hej, už jsem u tebe. Kámo, tady nějaký ultimátní obří noob. Ty krávo, ale ty to tady máš teda dobře propracovaný, jsem si tady úplně sníknul. Tačko, já tady mám dokonce věž a sakra. Ten noob je silnej, úplně obrovský. No to asi, kámo, neporazíme. Hele, víš co, postavím si taky hradby. Vole, čekuj to, kámo. Ne, ten obr jde přímo po mně. Ty vole, zdrhej. On tady normálně další chodí. Tak jo, ještě konec rady. Postavím si tady nějaký, co to tady je. Yes, já už mám taky hradbu. Teď jo jenom, kámo, zabijte tady tohle šaška. Wizard, kde tady máme i čaroděje? A ty stojí teda hodně, 1700, kámo, na to ještě nemáme. Potřeba bych luk, kde jsou zbraně? Ten noob pořád žije. To je nějaký mega noob, že jo? Sakra, toho, kámo, nezabijeme. A oni zabili jednou ranou. Ale víš co, Luigi, bylo by docela parádní, kdybys prostě přišel a odmakal mi tady ty krabice. Dívej tady, kámo, normálně, kdybys mi to všechno odfachal, protože potřebuji prachy. Tačko, to se mi nechce, to můžu dělat u sebe. Dělej, pojď to tahat. Tak jo, teď jsem tady chvilku fakt chill a už máme 9, skoro 10 tisíc, kámo. Jdeme na to. Tačko, já už mám nějakého mega bojovníka. Počkej, já tady to taky vidím, Giant, nějaký obr, kámo. Za 10 tisíc? Jo, ale mám to koupit. Počkáme si na 10 litrů a koupíme tady nějakého obra. Tačko, já už ho mám. Počkej, co? Tačko, pojď se podívat, ten obr je úplně divný. Kámo, co to je? To vypadá jak nějaký prase tlustý. Ale ne, tačko, to je můj obr. A to je, kámo. Tačko, to je můj obr, jenom nějaký rozbitej. Ty vole, jak to je moc. Počkej, máme tady invazi. Proč tady mám nějaký zlý klony svoje? Tačko, já nevím, nějaký jungle zlý klony. To nejsou moji klonové tohle. Kámo, co? Počkej, hoši. Mě normálně zabili mý vlastní klonové, to jsou nějaký fejky. Tak, už teďka mám taky svýho jungle z obra za 10 tisíc a ještě si koupíme tady nějakého čarifuka. Kouzelní, kámo. Ha, jak jde, kámo? Tady máme teda prvního obra, který vypadá teda dobře. Ale dělej, jo, jsou tady nějaký zlý junglesové. Tak, kupujeme hrad, kámo, paráda. Oh yeah, můj hradek, výborný. Tady si budeme moct ještě upgradeovat asi naše bojovníky, že jo? Paráda. Za 79 robuxů dostanu. Počkej, to získám 5000 coinů. Doufám, že se nikdo nekouká. Tačko, ty podvádíš. Ale ne, prosím tě. Koupil jsem nějaký demolice, vůbec nevím, co to je. Katapult, kámo, já to tady všechno pokoupím. My tu můžeme upgradeovat čaroděj, kámo, no to je něco. Počkej, upgradeujeme úplně na maximum. Když možná bychom měli ty mečíře, že jo? Protože těch mám nejvíc, takže ty úplně teďka totálně upgradeujeme. To znamená, že mám teďka mečaře level 5. Upgradeuju ještě trošku lučišní na level 6, to bude určitě stačit. Tak. Za 30 litrů, kámo, tady můžeš to přijat katapulty, paráda. Kanon, výborný. A jo, a koně, potřebujeme určitě koně. A tady už je frajírek. Do útoku. A sakra, uši. Počkej, cože, nějaký královský klonové. Tačko, musíme bojovat.
A to rychle, hoši, proč teda toho koně ne? Ty vole, no tak to je něco. Oni jdu mě porážej docela. Au ne, už ne. Připomně ten král, kámo. Hoši, dělejte něco, rychle, jdeme do útoku. Kámo, tak tohle bude fajn, to mě zajímá teďka. Můj obr proti tady tomu obrovi. Kam jdeš, kámo, tady musíš, do boje. Oh, on mě odkopl, cože? Počkej, tohle je jako čaroděj. Dangle s pousama, kámo, tak to bylo legendární. Nějaký tyrant, kámo, my tady můžeme mít nějakého tyranta. To bude nějaká nejvíc epická postava. Dobře, vyděláme teďka 25 litrů, hoši. To bude určitě easy. Tak, tak. Hoši, konečně, zlatá krabice za 5000. Paráda. Ty jo, tačko, mě už padly 4. Cože, děláš si srandu, kámo? Já bych chtěl tu velkou, to dostanete 10 litrů za normálně nějakou fialovou krabici. To musíme získat. Tačko, už mám 25 tisíc, jdu si koupit. Co? Já mám jenom 21, počkej, máknu. Tačko, to není úplně luxusní. Počkej, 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 už to budu mít, kámo. To je úplně jiný level. Už mám 25 litrů, kámo, a jdu si koupit to tyranta, nebo co to je. Bum, jdeme na to, hoši. Dívej se, jo, on má nějaký černý brnění, tyrant. Nazdar, kámo, co to je, kámo? Tak ten je hustej. To je nějaký drsňák. Já jsem ale teda čekal, kámo, že bude nějaký obrovský. Ty vole. Ale asi bude teda totálně silný, doufám. Stalo to 25 tisíc, kámo, tak se snaž, jo, ať jsi nějaký silný. Schválně ho zkoušíme, jdeme do boje. Hoši, za mnou. Dívej, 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 teďka tyrant. Bum, on zapálil. On zabil krále, kámo, z jedničky zabil krále. Ty vole, tak ten tyrant je mega silný, Joši, toho si určitě pořiďte. Tohle jenom skopl. Dívej se, už tady posílám bojovníky. Oh, oni mě zapálili taky. Kámo, ty jsi zapálil, Luigi. Promiň, tačko, no. Kámo, to snad ne, teďka tady máš taky nějaký bojovníky. Ujděte, trapáci. Počít, cože? Island Bridge, co to je? Tady nějaký ostrov, co to je? Já můžu koupit za 7000 ostrov. Wow, my tu ještě pokračujeme. To tady nekončí. Tak to je paráda. Tady si můžeme koupit jako demoliční četu. Počkej, teďka zjistíme, co to je. Bom, 11,5, kámo, ještě trošku pár stoveček. Demolitions hut? Jak to bude vypadat, kámo, to budou nějaký totální ničitelé, ne? Wow, co to je? Kámo, ty jsi spadl. On má dynamit? A jak vypadá? Ty krávo. To je jak nějaký důlní inženýr, má světýlko na čele. Takže takhle najetej Dangles, kámo. Paráda, vyšte do útoku. Teďka určitě otevřu ten zlatý důl. Tady asi jakoby získáváme zlato, ale nevím jak jako. Tačko, jak jsi na tom? Hele, docela dobře. Trošku to už zrychlíme, ale pšt, tak. Co teďko zase děláš? Ale nic, nic, lidi, vůbec nic. 500 robuxů, kámo, ale dostaneme 100 tisíc. No prostě hodíme trošku jako rychlost, no. Zařadili jsme tam rychlejší kvaltík. Teda, goldmine, paráda. Je tady ještě něco, kámo. Moc, co to je? Hej, Luigi! Hej, kámo, Luigi, pojď okamžitě za mnou. Našel jsem ti domov. Tak však tady je klec. To je přímo pro něj normálně domeček. Takže jsem tady postavil teďka klec pro Luigi, kde asi budeme zavírat. Tady je nějaký elixír dokonce. Super, nevím na co. Tak, díky tomu, kámo, že mám hodně prachu. Počkej, co? Teďka jsem tam ještě navedl nějakou cestu. Hej, Luigi, v té kleci asi něco bude. Počkej, pojď za mnou. Sorcer, co to je? 45 tisíc to stojí. Let's go, koupil jsem to. Oh man, takže teďka v té kleci. To byl nějaký temný čaroděj asi. Ty vole, ale ten je teda hustej. Tačko, ten je drsnej. No a pojď teďka hezky do té klece, máš otevřeno. Co? Jelej, vlez do té klece. Ach jo, tačko, kde jsem tam zavřený? Pomoc! Kamu, no, tam zavřelo, děláš si prdel. Já nemůžu ven. Ty vole. No Jezuši, tím jak jsem tady zavřel Luigi, tak se s váma asi loučím. Určitě zandejte like, jestli chcete pokračování.